Ahoj, tady je Nika a jsem tady zpátky s Vencou, Vohýbačem, Záhybem, nebo jak on se vlastně jmenuje, to je jedno. Minule se nám podařilo úspěšně udat Karmínku a dneska se pokusíme udat další z dcer mafiánského bose, kterou jsme v minulém díle oplodnili? Nevím, jak jinak bych to říct. Tak, nic se tady asi sebrat nedá. Takže jdeme rovnou na to. Tak to vypadá, že ten už tady jako chvilku sedí podle té hromady popela. Je tu volno, prosím? To víš, že jo, kamaráde, jen si sedni. Mně to vadit nebude. Rád. Ty si ani nedáš pivo? Bys mě urazil. Mě nahlas hudilo proti zvuku. Jedno pivo pro mladýho. Toník už chvátá s pivínkem pro fešáka. Jedno pivínko. Konečně vidíme taky Toníka zepředu. Tak co mě povíš starýmu zkrachovalým pianovi? Musím už jít. Počkám na tebe tady. Tady v hospodě. Počkej na mě, já se podívám do nastavení, jestli bychom nemohli tu hlasitost. Ne, to je jenom celková hlasitost, to nic jiného neudělám. Trošičku teda stánu. Tak pokračujeme k krasu jízdě. Starýmu zkrachovalýmu pianovi. Vlastně jsem si chtěl jen popovídat. Povídat? Pak jsme nějaký holčičky z Beverly Hills. Pamatuj si, kamaráde, že chlapi spolu vždycky vedou rozličný debaty. Případně důležitě hovoří, nikdy si nepovídají, to je pro zženštilce, jasný? Jo, rozumím. Tak se mi to líbí, kamaráde. Je to ale marnost, tenhle náš život. Co? Někam jdeš? A nevíš kam. A ženský, strašlivý bestie, co bych ti povídal, bez nich to nejde, a s nima je to k nevydržení. Ach jo, nejradši bych to z fleku skonzoval. Tak to úplně nevím, jestli z tohohle chlapa můžeme udělat dalšího ženicha, když je takhle proti ženskému pokolení. No jo, život. Mrcha je to. Ani se nenadechneš a už nedejcháš. Je to na nic. K posrání. Život té krýdlo. Máš recht, kámo. A taky popelník s popelem? Jistě, že řečeno. Co bych ti povídal, kamaráde, já znám život. A co já tobě? Já taky. Ach jo. Jsme už staří lišáci, co? To jo. Tak na zdraví. A co ženy? Nemluv o nich, jsou to bestie nemilosrdný. Zlomila ti některá srdce. Nechci o tom mluvit. Povídej, uleví se ti. Škoda slov. Která to je, co ti leží v hlavě? Prochať, ať vysím. Jasmína se jmenuje. Jasmína Smithová. Cože? Jasmína? Jo, dělám pro jejího otce, ale odkud ty znáš ty? To už jsem vyvřela, ale to je trochu problém. Chirurg vyhlazoval jsem jí vrázky na čel a pár dalších věcí, i břicho po porodu. Plastický chirurg? Bývalej? No, bývalej ne, jenom teď, co chlastám, tak nedělám, víš? Máme, řekněme, dovolenou, co jsem ji našel a hned zas ztratil, držím se jen kriklu. Jak to? Co jak to? Jak se takhle můžeš ptát, když ji znáš? Vždyť je tak krásná. Ty lalůčky. Na těch se lalůčky. Nebo prsa. 9 hodin a 2 kilo silikonu. Rty já je líbal skalpelem. Celulitida zmizela pod mýma rukama. A teď si to všechno vychutnáváte na hajnej. Na
navíc má parchanta buchvízky. Já dostat do ruky toho, kdo tohle spískal. To musí být pěkný gaun. Toho parkanta má se mnou, ale nebudem to radši rozebírat. Ale snad to nebude tak zlý. Plakat pro jednu rybku z moře plného ryb je snad bláhovost. Jsou i jiný ženský. Já chci tuhle. Co zbývá? Chlastat a doufat, že zapomenu. Až do zapomnění. Nebo do smrti. A nemám jiný východisko. Hele, mám pro tebe ještě 4 další ženský. Věř mi, že si vybereš. Víš co, nechme toho řečnění, to nikam nevede. Máš recht, radši se napijeme. Pivo, pane vrchní, tuhle kolegovi. Ano, Toník už ho nese, 2x pivínko. Díky. Nemáš zač, kocourku. Tady to máte, chlapci. Tak co? Je to lepší? Nikdy to nebude lepší. Ale ty. Máš pravdu, žvaním úplně střízlivě. Do dna. Pojďme, ještě. Ještě jedno, prosím. Hned to bude, chlapci. Třeba ukecám. Máme na výběr ještě Filoménu, Hermínu, Evelínu a jak se jmenuje ta poslední? Tady to máte, chlapci. Rosalínu. Musíš se vzkupit. Některý z nich jsou celkem hezký. Máš pravdu. Cedí to pivo jak jahodový sirup. Takhle to nepůjde. No, zdar! Tam já tím myslel chlást, tím nic nevyřešíš. Když je ho málo, tak ne. A když je ho dost, řeší sám za mě. A další pivo. Hned linky. Toník mu už dělá pěnu, aby bylo pěkně načančaný. Jaja, hodnej Toník. Tady to máte, chlapci. A co hodláš dělat? Dopít. Já myslel mimo chlást. Jak to hodláš řešit? Ona to ví? Asi jo, já jí vyřezal do břicha svoje iniciály a kolem půjku vykroužil velké srdce. A sakra, seš romantik, koukám. Čemu mi to je? Ona se mnou není a já tu brečím na poloprázdným pivem. No, na zdraví. Někdo by řekl, že je poloplný. Vůbec nejsiš optimista, chlape. Když kolik těch piv mu ještě musíme koupit? Můžu ještě jedno, Toníku? Třeba z 5, tygříku. Toník ti je rád donese. No. Bežičku. Říkali jedno. Tady to máte, chlapci. To se chceš v tomhle marazmu vodit dál? To nemáš opravdu žádný nápad, jak z toho ven? Jo, něco bych věděl. Ale to je sakra nebezpečný, to nejde. O co jde? Je-li to jen trochu v lidských silách, pomůžu ti. Říkám ti, kamaráde, nech to bejt. To je příliš vysoká hra, víš? Kluci, raději se napij jak já. Takže by ještě jedno pivo ti rozvázalo jazyk? A ještě jedno, tuhle pro kamaráda. Kamarád taky rád, že pusinky. Díky. Tady to máte, chlapci. Řekni mi o tom víc, neboj se, nikomu to neřeknu. Kluci, můžu ti věřit? Samozřejmě, čestný slovo. Čestný slovo si strč. OK. A to je fuk, stejně se jak houba, víš? Na mol, no. Napij se, to ti pomůže. A rozváže jazyk. Já jsem...
Já jsem plastický chirurg. Já to jsi mi říkal. Kluci. A Jasmínino tělo. Jasmínino tělo znám dopodrobna. Já jsem ho sám dělal, víš? Celý. K věci. Říkám ti, kdybych měl materiál, dokážu si udělat z fleku novou jasmínu. Míry mám ve voku. Materiál? Tělo. Živý ženský tělo. To je šílený. Já vím. Ale... Toho necháme. Ale možná... pro tebe to jo, dokonalou ženskou. Mám pocit, že z tohohle bude Filména nadšená. No, Filména možná ne, ale... Dobře, zkusíme jít za ní, uvidíme, co na to řekne. Ale byla ochotná zkusit prakticky cokoliv, takže jako projít by to mohlo. Ahoj, Filoméno. Je, ahoj, Venco, ty už jsi tady? Jo, přišel jsem na kus řeči. To jsem ráda, že si se mnou někdo povídá. Ale není tady žádnej novej. Promiň, Filoméno, už budu muset jít. A nezapomeneš na mě, Venco, že ne? Neboj, na tebe se nedá zapomenout. Tak co, kdyby jsme do nemocnice... Mám si žádanku. Než si obstarám pozvánku k lékaři, musím sehnat toho lékaře. No, lékaře máme. Ale tam už rozhovor skončil. Nebo ještě jde s ním promluvit? Je tu volno, prosím? To víš, že jo, kamaráde, jen si sedni. Mě to vadit nebude. Rád. Tak co mě poví? A, nabídnout muži materiál, výborně. Podívej, pamatuješ, co jsi mi tu před chvílí říkal? To já ne, ona sama chtěla. A 15 prej taky už bylo. To nemyslím, že to je dneska normálka. Snad jsem ti neříkal, že jsem té staré babce přišel ruku toho ožralýho traktoristy. To byla jen taková legrace. Mluvím o tom materiálu. Ty cíly mám od souseda, já je nekrát. Jasný. Ano, já už jsem skoro zapomněl. Teď bych, abych pil další měsíce znovu. Mám pro tebe to tělo. To je jako na tu operaci? Jo. Fíha. A ona to ví? To tělo. Jistě, samozřejmě. To je povedlý. Výhouby, ale dobře. To asi vyjde. To se ale musíš odsud zvednout. Kruci. Jo, už jdu. Počkej na mě ve nemocnici. Přijdu rychle, než vystřízlivý, víš? A rozleží se mi to v hlavě. Jen aby. Dobře, zůru do nemocnice. Doktor by teda měl přijít hned za náma. Tak ještě kde je pan doktor? Na rentgenu není. To by tady taky dělal, že? Že by byl nasálen. Ne, tady se furt jede. Ne velkým. Co teď, můžu si vzít tu žádanku? Tak, koho si pozveme? No, Filoménu, to je jasný. Rychle za Filoménou. Ahoj, Filoméno. Je, ahoj, Venco, ty už jsi tady? Jo, přišel jsem na kus řeči. To jsem ráda, že si se mnou někdo povídá. To nejde, že bych ti to musela dát? Co pak to děláš?
Říct jí to nejde, takže jí to budu muset asi vrazit. Filoméno, něco pro tebe mám. Pusinku. Ne, ježiš, možná ne. Později, tohle je mnohem důležitější. Co se děje? Potkal jsem na ulici doktora P. Ičuse a on mi pro tebe něco dal. Co to je? No ten recept, máš jít okamžitě se mnou. Pro boha, to asi jak mi praskla ta jizva. Já věděla, že to nevěstí nic dobrého. Jaká jizva? Tady na břiše. Chceš, ukážu ti. Ne, dobrý. Mě mi lezou ven z třeba. Ne, nech si to pro doktora. A co si mám vzít sebou? Nic, kartáček a pyžamo ti donesu později. Pospíš si, je to akutní. Hurá na kliniku. Ano, máš pravdu, rychle. Ona má ten hrb ještě, tyjo. To je strašný. Tak kde jsou? Už se operuje nebo co? No jo, tady už se jede. Pane doktore, co to tu vůbec budeme dělat? Operovat, sestři, operovat. Ale já nemám od pana primáře žádnou hlášenou operaci. Správně, to je operace. Vy jste opilí. Velice dobře, sestro. Jsem na mol. A kdo je tenhle pán? Jsem Venca, soukromý. Můj asistent. Bude řezat místo mě. Nemám moc... Cože? Ruku. Ani zrak. Cože? Jen žertuju. Řezat budu sám. Ale pane doktore, to nejde. Vzpomeňte na Hippokratovu přísahu. Já nepřísahal. A už ticho. Já jsem tady. Vyšší šarže. Operovat se bude. To budu muset hlásit, pane doktore. Pšt, sestřičko. Co kdybyste pro jednou zavřela oči? To nejde. Tuhle operaci nesmím vidět. Jinak ji budu muset hlásit. Tak to zvládneme bez sestřičky. Nesmím vidět. Možná vám pomůže tohle. Pořád vidím a to, co vidím, hlásím. Ale teď už vidíte prd, ne? Ano, teď je ze mě hotový slepec. Nevidím ani ně. A co oči nevidí, srdce nebolí. Tak. Pane, tak to bylo celkem snadný. Kozu a přímo na kozu a pak pilu tu naolejovanou. Ven, co čumíš, s čím jsi spal, co? Ježiši Kriste. Ježiš, takový masakr. Chudák Filoméno. Dobře, tím jsme sice v Filoméně manžela našli nejspíš, ale nevím, jestli z toho Schmidt bude načenej. Bože! To je strašná uchylárna. No každopádně máme splněno.
Předpokládám, že tam už se vrátit asi nemůžu. A můžu. Tak to tady ještě prohlídám. Je tady jedno srdce, čerstvé zachovalé, na černém trhu za něj dostanu balík. Taky tady je trocha biomateriálu, kterým se nebudu prohrabovat. No, tak to tady ještě také prohlídnem. Pustit rychle operační sál. 1, 2, 3, 4, náhradní součástky. To bude taky Fanda. Poznal už předtím Fandu podle rentgenu a teď podle... No nic. Tak pomalu půjdem. Každopádně další den je splněný. To bude pro dnešní díl všechno. Příště se vrhneme na další dceru. A hlavně příště začíná miniserie 3 dílů 6 ženichů navíc za sebou, kdy vlastně dohrajeme tuhle hru a budeme se moct vrhnout na něco jiného. Takže já se na vás budu těšit. Mějte se pěkně a u příštího dílu. Ahoj! Klikněte vpravo a podívejte se na mé poslední nahrané video. A nebo klikněte vlevo a zjistěte, které moje video si YouTube myslí, že je pro vás nejlepší.